Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude konečně druhý díl po půl roce na hru The Sims 4. Dlouho jsem nehrála, omlouvám se za kvalitu kamery, ale ptala jsem se vás na Instagramu a říkali jste, že byste radši s kamerou, i když je nekvalitní a není úplně nejlepší. Ale jdeme hrát Sims, já se na to hrozně těším. Tada, všichni jsou v práci. A zmeškaný vlak domů. Simík Tyler udělal správnou věc a zůstal v práci déle, aby zpracoval hromadu celkem zbytečných formulářů 84B, které přišly na poslední chvíli. Bohužel to ale znamená, že zmeškal vlak domů a teď se musí rozmyslet, co bude dělat. Měl by jet domů společným rozvozem nebo si odpočinout v kapslovém hotelu při čekání na pozdní vlak. Společně se svést domů. Zlepšení výkonu malé, super. Dobře. Tak, a teď se mi to jak seklo. Dobrý. Doufám, že to dobře nahrává, jestli ne, tak je to v kelu. A já to stopnu a počkám, až někdo přijde z práce. Tak, přišla Grace. Ta potřebuje... Pojď si něco dát. A pojď se koukat na televizi. Chtěla bych, ať si vydělají nějaké peníze, mají tisíce moleonů a začneme zlepšovat zahradu, protože nám začíná léto. Už nám začalo, aha, léto už je, tak aby nám neskončilo tak rychle, jak začalo. Takže měla jsem dát jaro, já jsem začala létem, tak doufám, že nezačne hnedka podzim a bude to v pohodě, no uvidíme. Každopádně bych chtěla zlepšovat tu zahradu a na mém Instagramu jste hlasovali, že byste chtěli psat, takže v dnešním díle bude další člen do naší rodiny a to bude pejsek. Ashley přišla taky domů, ta zase potřebuje do koupelny, pak vytáhneš prádlo, dáš ho do sušičky. A hej, oni prostě se nechtějí dívat na tu televizi, mě to blblo i v tom minulém díle, který jsem natáčela by the way před rokem, což teda před rokem, před půl rokem, což je celkem ostuda, takže se budu snažit teďka to Sims vydávat častěji. Tak uvidíme, jak mi to vydrží. Hej, ona je nějaká žlutá, ale úplně, ježiš, nebudu teďka ukazovat bez prše. A ty se dokoukej, počkáme na Tylera, ten za chvíli přijde. A ježiš, my tady máme to akční hlasování, to je úplně na nic. My tady máme totiž spoustu koček a jsme ve městě, kde jsou zvířata vítání, takže si pořídíme taky nějaké zvířátko. Ty jsi úplně žlutá. V minulém díle, kdo neviděl, tak se určitě mrkněte, protože tam byli na pláži a ona se prostě nějak špatně opálila. Sama tě festival humor a žerty prý pořádně půjdem. Dobře a vezmem s sebou Grace. Takže jdem na nějaký festival. Tak jsme tady, seznámíš se aspoň s více lidma. Hej, oni si někam utíkají, kam utíkáte? Zar šampionko, ona chce nějaké peníze. Hele, teď si to fakt nemůžem dovolit, když si chcem vylepšovat zahradu. Sorry, ale to asi bude. Tak, dobrý. Tady máme festival. Já vždycky, když jsem byla na tomhle festival, tak jsem šla do fialových, protože fialovou mám nejradši. Takže pojďte všichni do fialových, tebe přetáhneme sem. A pojď taky do fialových. Tak, pojďte se přidat. Hej, já jim tady něco nakliknu a oni prostě nejdou. Pojďte se přidat všichni. Pojďte si dát a uděláme si teda pak toho psa. Já vás musím převléct do vašeho normálního oblečení, protože toho oblečení, co máte z práce, je strašný. A nějak se mi to začíná sekat. Tak, jsem zpátky tady, protože se to extrémně sekalo. Takže pro vás to bylo mrknutí oka, pro mě tady jsem to musela celé restartovat. A už se to naseká, takže výborně. Musím zaklepat na čelo a na zuby. Musím zaklepat, že se to zatím neseká. Vy jste se teda napili všichni. Doufám, že jste se napili. Ukáž.
Ne, ty ses nenapila. Třeba se ke šprýmařům. Proč mě prostě neposloucháte? Já to nechápu. Všichni se napijte a pojďme plnit věci, co se mají. Vy tady musíte se napít čaje a teďka provádět neblechu. Takže se napij a pojď provádět nějakou neplechu. To je nějaká celebrita, teď na tu kašle. Takže zpěj na šprýmařskou melodii a budeme dělat tady ty věci, co se mají dělat. Ať se klidně naštve, to je jedno, každý na něho. Ty potřebuješ na záchod, utíkej na záchod. Ty... Ona ho asi vypila, ale nevypadá to tak, protože oni by měli zářit, když ho vypijou. A já teď nevím. Jestli, jo, jo, dobrý, tak jo. Tak pojď něco dělat. Hej, to je jedno, že si je, prostě, že nebudete mít kamarády, ale dostanete za to peníze hlavně. Takže to dělat musíte. Tak. Potřebuje si vydělat na tu zahradu prostě. Tak, něco jí tady dej. Nevím, kdy to končí, ale doufám, že vyhrám. Kolik máme bodů? Šprýmaři teď vedou o 2 body. Výborně. Jí to dalo toho čertíka, jakože bude mít špatnou reputaci, to snad ne. Jí taky. Fuck. To jsem nechtěla. Byste měli být hodný. Jakou má reputaci? Ježiš, ty seš prase. No, neutrální reputace, to je dobrý. No dobrý, tak to asi stačí, doufám, že vyhrajeme. Vy pojďte zatím se bavit, holky, když jste jako ty spolubydlící. Můžete mi dolů do komentářů napsat, já schválně pod tohle video nedám secret slovo, které dávám pod každé video. Ale udělám to tak, že prosím, chci, abyste mi psali, jak to dopadne, jestli Tyler třeba se pak s nima nebude moc bavit, nebudeme je mít rád, tady ty dvě holky, oni budou nejlepší kamarádky, nebo nebudou, nebo s kým budou chodit, jestli tady budeme hrát na nějaké vztahy, nebo ne. To mi všechno prosím napište. Ty si pojď obě na nějaký oblíbený nápoj. A budu moc ráda, když mi to napíšete a nějak to spolu vytvoříme. Třeba jak jste mi minule psali pod to minulé video. Ať... dostali jsme 1500, výborně. Krása. Super. Hezké. Jak jste mi pod minulé video psali, že chcete právě toho mazlíčka. Jsme doma. Ty pojď, ty máš zase úplně závou, pojď si dát nějaké jídlo, dívat se na televizi. Ty se pojď vykoupat a ty pojď dělat něco do práce. Vyplnit soudní dokumenty. Dobře, takže to budeš mít někde tady. Kariéra, právní kariéra, vyplnit soudní dokumenty. Tak to si udělej. Ty máš připravit tak trochu důležité zprávy. A jo, ty tady máš nějaké věci, které musíš udělat. Takže oznámkovat úkoly v učitelských deskách. Tak na to... Nevím, jestli máš kašlat. Jak se dělá tady ten výzkum a debatování? A ty se najes. A jdem se vytvořit dalšího simíka. Neboli psa. Tak, jdeme si vytvořit teda pejska. Přidat mazlíčka, přidat psa. Bude to asi fena, chceme normální psa. Bude to pak štěně, ale prvně se opravíme tak, jak chceme. Dáme si nějaké plemeno, to je tady. Chtěla by nějakého většího, žádného malého psa. Tady ten je roztomilej, ten ne, to taky ne. Jakého hezkýho, já nevím vůbec. Hej, dáme dalmatýna, ten je pěkný, ten je roztomilej.
Necháme to takto. Dáme štěňátko. To je roztomilý. Dáme mu modrý oči. A nebo víte co? Oči mu dáme na přeskáčku. Teda na přeskáčku. Co dělám? Ježiši. Hej, jak mu můžu změnit oči? Dobrý. Já jsem to tak strašně dlouho nehrála za nějaké maslička. Tohle oko modrý, tohle oko hnědý. Nevypadá trošku postiženě. Já mu dám obě oči modrý. A nebo já mu dám takhle. Takhle to roztomilý, necháme to takhle. A bude aktivní, klidně. Takže máme takový štěňátko. Co mu dáme za jméno? Foggy Sam, Grover, Silver, Samuel, Bert, Luke, Spagetka, ježiši. Oliver, Jake, Jack, Sammy, Elliot. Mně se líbil ten Sammy, já tam dám tady toto. Tak a bude aktivní, OK. Máme pejsánka. Tak, máme psa. Podívejte na něho. A musíme mu teda teďka tady dát ty jeho věci, dala bych to asi semka. Takže mu sem dáme jídlo, dám to asi bílý, ať to sem ladí. A nebo modrý. Tak modrý. Nějaký hračky, tomu dáme ven. Ať se hraje s hračkama. Tak a to je asi pro co, pro kočky nebo pro koty. Dáme mu tady nějaký míčky. Dáme mu tady tenhle míč. Ať se tady hraje. Akorát on ještě neumí jít do schodu, takže Tylere, ty ho vem. Nabídnout přátelství. Ty děláš teda ty věci, které máš dělat, anebo je v kelu, já ji musím hnedka spravit. Ty se tady sprchuješ, super. A procvičovat debatování. Já jsem taky úplně unavený. Počkat. Aha, ten pes, on nové vzal ten schod. Tak dobrý. Doufám, že se bude chtít kamarádit. Hezky se s ním seznám. Ladit. On bude takový jako pejskař. Prostě tady tento vidím, tak jako Tylera na ty pejsky. Že ho bude pak venčit a tak. Se s ním udělá takový hezký vztah. Výzkum a debatování. Jo. Hej, a to hrozně dlouho trvá, tak zkuste něco dělat. Se s ním tady povídej a půjdeš spát za chvíli. Tak, ty pojď spát. Grace, spát. Ty bys taky měl jít, ale půjdeš se ještě osprchovat. A pak půjdeš spát. A ty to rychle dodělej. Uvadí se ten počítač, nevím. Možná by se mohli dát pelíček, ale ti psi se vyspí jako všude, takže v podstatě jako asi jsme nemuseli. Když tak mu dáme ten pelíček, zatím nepotřebuje. Ach, ježišmarja, to je ten upír, doufám, že nám tady nic neukousne. Nějaký krk, to by byl špatný. Z čeho má si blázni, tak to jsem poznala hnedka, že mu vadí ten počítač, no ale tak... Jako to je špatný, že jo? Když tady vidíme zadek, to nechcem vidět. Já to trošku zrychlím. A hej, on fakt je tady. Nech nás být, prosím. Pojď na záchod. A pojď taky spát. Oni jsou úplně, ježiši, dobrý. Tak pojď spát. A já se vám pak ozvu ráno, až budou všichni v pohodě. Nebo ne, až budu všichni v podě, až se zbudí. Nech nám našeho psa, opovaž se na něho šáhnout. Dám tady automatické osvětlení.
všechny světla. A jo, tady je ten pes, proto to tady svítí. Takže se vám ozvu, jak se hnedka někdo zbudí. Oh. Tak ať jde do práce, tak vstávej. Musíš jít za chvíli do práce. To s nima trošku nestíhám, ty taky. Taky běž do práce, to je jednodušší totiž. Tak pojď taky do ledničky. Tyler, ten má kdy? Ten má dneska volno? Nemá. Aha, máš od 9. A ty nejseš tak v kelu. Hej, já pořád říkám v kelu, já se to musím odnaučit, pardon, já se omlouvám. Připravit tak trochu důležité zprávy. Kariéra. Doufám, že to nebude trvat nějak dlouho, jestli to tady ještě uložím, protože mi to teďka poslední dobou ty simíky hodně padají. Takže tu hru uložím. Ty pojď se rychle najíst, protože za půl hodiny, no, na televizi ani nekoukej, to bys nestihla. Za půl hodiny jdeš do práce. Takže to bude, jo, to bude rychlý, to bude snad v pohodě. Holky se rychle nají. A uvidíme. Tak, utíkejte do práce. Tyler to za vás uklidí, ale nezvykejte si na to, holky. Jako, musíte si po sobě taky uklízat. Tak, super. Pojď se taky najíst. To taky dáš za půl hodiny. O, jak se hraju s tím míčkem. On je roztomilej. Takže se jmenuje Sami. Sami. Já nevím, jestli mám říkat Sami nebo Sami, co je lepší. Ono je to asi jedno. Říkat obojí. Jo, oni furt chodí takhle do práce, to je debilní. Ale potřebujeme peníze. Takže v tomhle díle schválně i nějakou práci si najdou, tak já vám zase dám vědět až. A, nepodložené obvinění. Šéf Siminky Ashley obvinil a seřval kvůli pozdě dodanému dokumentu. Není to poprvé, kdy horkokrevný šéf přišel pokárat za něco, co Siminka Ashley neudělala. Siminka Ashley sice ví, že se to rychle přežene, ale už to začíná být trochu otravné. Měla by to přečkat nebo se obhájit? Určitě se obhájit, protože to není normální. Dobře, nemá žádnou vylepšení nebo zhoršení výkonu. Ježišmarja, trapas při karaoke. Simík Taylor se po pracovní době přidal ke kolegům na karaoke. Nejprve se trochu rozehřívali, ale pak vybrali náročnou písničku a mikrofon dostal do ruky Simík Taylor. Je dost nervózní z toho, že by mohl před kolegy strapnit. Pokusí se zpívat hrdě a hlasitě. 275 simoleonů za to dostal, výborně. Já to zrychlím, ale zůstám, až někdo zase přijde z práce. Oni jsou všichni napjatí. Grace přišla, dobře, tak on spí, tak zatím ho nech. Pojď se koukat na televizi. A máme už celkem solidních 5000. Takže by to mohlo být. Akorát to je blbý, já jsem všechno, že Taylor bude pejskař, Taylor bude na včele, on bude takovej, on bude mít rád zvířata, jo? Zase holky bude někdo zahradničit. Takže budeme spravovat tu zahradu. Oni prostě se nemůžou dívat na tu televizi. Já to nechápu. Já to nechápu. Dobrý. Pojď procvičovat to debatování. Za chvíli přijde Ježiši. Ona je strašně udavená. Tak rovnou přijď a pojď se lehnout. Na chviličku aspoň. A tadyhle přijde asi až později. Dobře. Ona byla povýšená. Takže teďka archivářka. Ona potřebuje taky to výzkum a debatování. Tak to je blbý, to se nevěděla, že to potřebuje jako obě. To budou obě pracovat na tomhle. No, jdeme zlepšit zahradu. Jdeme, jedna z nich bude zahradničit. Ještě nevím jaká, ale jedna z nich se tomu bude věnovat. Bude to mít jako koníček, protože jim tady dám nějaký tady truhlíky. Dáme 3 prozatím, to bude asi stačit. No, co sem dáme? Co sem dáme? Něco na léto. Asi bychom pak se mohli dát nějaký bazén, ale nevím, jestli na to máme úplně simoleony. Můžem sem dát grill, aby jsme si pak mohli něco ugrilovat. Ale to nám ty peníze hodně rychle mě rychle pofrčí, no. Špatný.
Dáme tady nějaký stoleček k tomu. Já to musím ještě vylepšit. Mě by zajímalo, kolik stojí to kino. Domácí kino. Ale já to nechci v místnosti. Chci prostě tady. Domácí kino. Já to nechci v místnostech. Ježiši, tak počkejte, já to dám tady. Domácí kino, no to bylo mnohem jednodušší. 2500, ale to nevadí. My si to koupíme. A prodáme grill. Protože grill nepotřebujeme. Dáme to dozadu. Dáme sem nějaké židličky. Nebo lavičky spíš, ne židličky. Pak změníme barvy ještě. Tady ty, co to je? Pufík. Tak, změníme barvu. Udělám si tady prostě takové hezké domácí kino. Tak, super. A ještě bych chtěla takový ty světla nějaký. Máme tady popcornováč, uděláme si popcorn. Akorát by pak měli kde vařit. No, tak ho dáme sem. No a jsme zase na strašně málo. Jo, no to není rovně, to mě úplně deptá, já to musím dát rovně. Tak, posílám to takhle hezky rovně a nevím, jestli máte moc kamarádů, ale když tak pozvete nějaké. Máme vylepšenou zahradu, ale musíme ji pak vylepšit ještě trošičku víc. Takže to zatím ještě uvidíme, jak to dopadne. Ty procvičuj debatování, co musíš. A zahradničení se bude věnovat asi Ashley, protože tady Grace se věnuje pletení, tak ať to mají tak jako holky rozdělený. Se mi spí, tomu je to jedno. A potřebuju, aby holky prostě už nebyly tak v prčicích, jak teďka jsou. Takže se pojď podívat na televizi. Přišel někdo na návštěvu. Hele, nějaká paní, nějaká holka, nebo holka, no. Holka už asi ne, když je to mladá dospělá. Ale pojď se s ní seznámit, protože ji pozveme na domácí kino. Tak. A pojď se koukat na tu televizi. Tyler přišel domů, přinesl nějaké simoleony, tak aspoň, že něco. Aspoň něco. Tak. Pojď se dívat k ní. Jestli to bude ještě takhle blbnout, takže oni se nemůžou dívat na televizi prostě přes nějakou židli. Já to prostě nechápu. Já to prostě nechápu. Kam jdeš? Ty už ses tady jako připravila, jo? Tak to je dobrý, no. Kámo, what the fuck, proč to nejde? Dívat se na aktuální. Tak. Ty pojď rychle se sebou něco udělat. On se prostě nemůže koukat na tu televizi. Takže to dojez, už to nejez. Můžeš si tam sednout. Oni se fakt dělají, co chtějí. Jakože... Už to byste ale neměli. Autonomie žádná, já nevím. Prostě proč si dělají, co chtějí. Tak jdi spát, no. Moc jste toho nestihli teda. Ty pojď na jídlo, nebo víš co, pojď se taky koukat a pojď si s ním povídat. Můžou se ty holky taky o něho prát, jo, můžou tam být nějaký spory. Že to ještě nějak povedeme ten příběh, jo. A uvidíme, no, nějak je dáme dohromady. A se to bude v pohodě, to už spí. Ti si tady povídají. Takže to máme takový poklidný večer. Ty ještě než půjdeš spát, tak pojď pozdravit včely.
ať ti tady neumřou. Přátelice s včelami. Rozřezené. Výborně. Super. Sebrat včelí vosk. Podrážděné. Tak se pojď s přáteli třeba. Třeba je potěšíš. Množství meru prázdné. Jak to, že prázdné? Tak super. Ty se díváš na televizi, pojď se najíst. Já tam budu tady muset nějak vyřešit. Hej, děláte si sranu. Já to tady budu muset pozměnit. Protože jim prostě všechno vadí. A nevím proč, nevím kvůli čemu. Tak, pojď ještě na záchod, pojď už spát a ty se najez a pak si chvíli hraj s chudáčkem, s ním nikdo nehraje. Jsme si pořídili pejska, nikdo si s ním nehraje. Dát najíst, ježišmarja, my jsme bude na jídlo. Já jsem se zapomněla, promiň. Ježiši, aby nám umřel, ježišmarja, to snad ne, hlavně to doplň. A dáme tam 3 hodiny. Ale rosta, milej. Hlavně mu dej prosím tě jídlo. To je jakoby hlavní. Dát povel vykonat... O, někdo nám tady skolaboval. Pojď, prosím tě spát do postele. Dej mu povel venku. Super, ať se tady nikde nevyčůrá. Potřeba bychom do sprchy, jako by potřeba bychom, abys nám uhl. A on se tam usne v koupelně. Aha, ona jí? Co říká? Jo, tak mohl se to dát teda někam jinam, ne úplně tady jako přesně před vchod, ale tak. Ono. Obejmout. Co je obejmout? Pojď, o. Je. Jsem nechtěla. Hej, ty ho obýváš někde ven. Tak jenom takhle na to. Jo, tak pěkné, hezky. Pojď se osprchovat a pojď zase spát. Oni furt spí, jí, jenom tohle furt dělají, potřebujeme něco akčního. Je to teďka jenom to, že potřeba, aby jako vydělali nějaké peníze. A zapomněla jsem se o ně tak trošičku starat, takže to budu muset napravit, aby to bylo v pohodě. Já si myslím, že Tyler už je na tom v celku dobře. Ashley taky. Jedině teda Grace, ta se zase bude věnovat tomu svýmu pletení, ty se budeš věnovat tady zahradničení, jo. Takže ještě, co ti koupíme, tak jsou... Co to chtěla? Semínka. Semínka. Aha, tak zahradničení. To bude někde tady. Tak, co chceme? Ovoce? Chceme ovoce. Kam jdeš? Kam jde? Kam utíkáš? Nikam nezdraví. Ježiši? Kam zmizel? Kde jsi? What the fuck? Fakt, co se teď stalo? To se nějak laglo asi. Hej, to se nějak laguje. bože. Tak, teď je spát. Jo. Já ti tady mezi tím rozprostřu takhle banán. Hrozno. Řekla jsem hrozno. To nejde prostřed, tak to dej prostě někam, tady jako random. A pak to třetí to ještě koupíme.
Takže jdu zase spát a já se vám pak zase ozvu. Já tady celou dobu teďka mlela a já jsem to nezačala nahrávat, takže jsem tady si mlela pro sebe teďka. Jenom jsem chtěla říct, že to už je teda konec dnešního videa. Jenom když se tak zhrneme. Ashley teda se bude věnovat zahradničení, možná to ještě změním, i podle vás uvidím, ale bude se věnovat tak jako zahradničení. Pak chci udělat to YouTube, to zahradničení bude jenom takový, jako že nám tady budou nějaký rostliny růst. A Tyler bude teda na zvířata, budou, tady má včely, psa, toho bude pak venčit všechno, bude se o něho starat. Grace, ta bude se taková hodně očká, má to pletení. Bude z ní super učitelka, ona je právnička, takže z ní bude super právnička. A nějak to uvidíme, budeme se věnovat víc i tady těm pracím, co mají. A tak, já zkusím pozměnit nějak tady ten obyvák, protože to furt nějak jako blbne ta televize, musím to nějak vymyslet, ať to už neblbne, ať se to už nelaguje. Takže doufám, že se vám bude líbit, doufám, že se vám video líbilo. Dolů do komentářů mi napište, jak by ten příběh měl pokračovat, co vás napadá, co byste tam měli rádi, co bych měla s těma sníkama podnikat a tak. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!